Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Hele, rozhodl jsem se, že již dále nechci být majitelem této bodovačky, protože mi prostě volé ničí život. Ale ta bodovačka, video o ní budete mít odkaz dole v popisku. Ta bodovačka je udělaná tak, jak je v tom videu. S tím, že jsem teda ještě nakonec jsem koupil klasický gumák na svařování, celoměď, samozřejmě, pochopitelně, žádný poměděný hliník, je to vyloženě měď. Udělal jsem asi tři závity, slíknul jsem to, obtočil jsem to keptonkou, tady je to oizolovaný smršťovačkou a ta bodovačka prostě, ať se snažím, jak se snažím, tak prostě jako pětkrát zavaří, osmkrát ne. Pokaždý, když ji vytáhnu z regálu, tak se chová jinak. Já si myslím, že bude problém někde na té elektronice, ale já už prostě nemám čas se té bodovačce věnovat. Takže začátkem tohoto videa rovnou říkám, že pokud někdo tu bodovačku z Motu chcete, tak vám ji pošlu, napište mi do mailu, dohodneme se, pokud si zaplatíte poštu, já vám ji klidně pošlu, protože mě už to tady jenom překáží. Já už ji prostě nechci. Dávám k tomu pedál, dávám k tomu v podstatě cokoliv budete chtít. Když ne, kecám, pedál vám asi nedám, pak vám ukážu proč. Takže takhle bodovka, tak jak ji tady vidíte, bez toho pedálu, klidně vám ji nechám, já ji jako nepotřebuju, nechci. Ještě uvidíme, s tím pedálem se to ještě rozmyslím. Takže tím bych začal toto video. Ještě jsem si tady udělal vlastní kleště, jsem si vytiskl, samozřejmě ty šrouby jsem tam pak chtěl dát kratší, on stojí všechno jenom na zkoušku, prostě i s těma, ani s těma kleštěma se to nechová tak, jak bych si představoval, prostě stojí to za pytel, já už na to nemám čas, pokud si to někdo chcete doladit, je klidně vaše. Jsou lidi, kteří mi psali, že tu bodovačku dělali podle toho mýho návodu, že to bude perfektně, jsou naopak, teď mi je to 2 dny zpátky, psal někdo, že mu to dokonce jako prostě propaluje ten plech, vole, prostě vole to boduje jak šílený, prostě mě ta bodovačka nefunguje. Já to zaboduju, párkrát to drží, ale prostě párkrát to jenom takhle utrhnu rukou, prostě nevím, potřebuju něco spolehlivého, co se hlavně bude chovat standardně. Takže ještě jednou říkám, pokud ji někdo chcete, napište mi do mailu, klidně vám ji pošlu. A jdeme se podívat na to, proč natáčím tohle video. No a důvod, proč točím tohle video, je ten, že jsem se prostě už fakt jako naštval. Vzal jsem peníze a prostě jsem si koupil už hotový zařízení. Jdeme se podívat. Jedná se o bodovou svářečku značky Glitter. Já to z toho musím vyklopit. Já to totiž ještě vůbec neotvíral, čekal jsem s tím do videa, jenom jsem se ověřil, že je to skutečně ta bodovka, takže jdeme se na ní podívat. Já už zase ani nevím ten typ, jo, jak se jmenuje. Dobrá, takže tady máme, to je takový ten joke, jakože krabička v krabičce. Je to teda o Glitter 801D, je to kondenzátorová bodovačka. Tady se nejedná se o placenou spolupráci. Jo. Já jsem nad tím přemýšlel, že bych prostě napsal Číňanovi, hele, dělám videa, pošli mi bodovačku, já o ní udělám video, ale prostě mně se to trošku jako prostě příčí. Jo. Já proti tomu nic nemám, když jako člověk, který má nějaký dosah, toho dosahu využije, ale mě ta bodovačka ty prachy vydělá zpátky, takže než se jako s někým handrkovat a jako prosit a čekat, než mi odepíše, tak jsem si ji prostě objednal, abych ji měl. Mám tady zase další věci na bodování a kupeku, takže jsem ji prostě potřeboval co nejdříve. Takže ještě jednou, je to bodovačka Glitter 801D, že to funguje výborně, já vím z toho důvodu, že jeden můj sledující mi poslal s tím, že mu nějak začala zlobit, takže mi ji poslal, ale já jsem ji tady měl a funguje úplně v pohodě a ty příznaky, který mi říkal, že to mělo, tak to prostě nemá. Takže rovnou jsem si ji vyzkoušel, jak to boduje a hele, to je úplně jiná pohádka, úplně, úplně o něčem jiném, prostě to je úplně nebe a dudy, jako spíš jako lituju toho, že jsem vůbec ztrácel čas
tady s tou, byť je to teda zase zkušenost a třeba by to mohlo fungovat, ale už jenom když si to porovnáte váhově a jako velikostně, tak prostě tohle zabírá, já nevím, čtvrtku místa maximálně, jo. Takže v balení máme tady glitterku 801D, bodovací kleště, Sunko Hand Welding Pen S73B. Údajně, co mi říkal člověk, který s tím má zkušenost, tak ty kleště jsou v té bodovačce úplně to nejlepší, co člověk může dostat. Adaptér 15V, 2 až 3 ampéry max, to jako nechápu, 2 až 3 ampéry max, tak asi jak se tomu zrovna chce. My máme teda náhradní hroty plus nějaký hardware na údržbu. Musím sundat hodinky, než tady zas políkuju někoho telefonní číslo. Dál tady máme takovýhle nástavec, protože ta bodovačka dokáže fungovat i jako stolní, jo, takže tohle se nějakým způsobem sundá. Našroubuje se to na to, bodovačka se dá takhle na stojáka a pak se s tím boduje jako se stolní bodovačkou. Jo, dál je teda v příslušenství, tady vidím, že máme hromadu izolepy. Už to nesundám nikdy z těch rukou. Tady můžeme vidět, že máme teda nějaký stojan. Zřejmě na bodování, bodovací pásky, máme tady 0,15 x 8 a pak tady máme 0,1 x 4. Říkal jsem teda, a hele, tady je taky pedálek, takže ten k té bodovačce vám klidně dám. No a to by mělo být asi tak nějak zhruba vše, co máme v baleníčku. A standardně si nejdřív řekneme něco k manuálu, já jsem tady musel nechat tu krabici, jinak byste nic neviděli, takže sorry. Hele, co nám tady píšou? Pulzní síla až 14,5 kW. OK, když to říkají. Charging time, což je jedna taková jako trošičku nevýhoda. Tady ta bodovačka se musí před tím, než ji chcete použít, tak ji musíte nejdřív nabít. Což trvá zhruba nějaký 20 až 30 minut. Není to před každým bodem, jo, samozřejmě. Pak už ta doba té regenerace je nějakých 200 až 500 milisekund. Jo. Má to automatický mod, anebo manuální mod, což teda znamená, že v automatickém modu v tu chvíli, kdy vy se dotknete, tak to samo bodne. Manuální čeká na nějaký foot switch, nebo na ten switch na tom peru. V tu chvíli, kdy se to zmáčkne, tak pak až to bodne. Peak Welding Energy, což je nějaká svářecí energie v nějakém jako jejím maximu je 290 Joulů. My máme klasický display, up-down tlačítko, kterým vlastně nastavujete sílu toho pulzu, případně o pohyb v menu, to si pak asi všechno ukážem. Tahle ta tabulka je zhruba tak nějak orientační. Já vím, že 0,15 jsem s tou na zkoušku bodoval kolem té 25, to drželo úplně jako perfektně. Tady ještě teda rozpis těch kleštní, jinak je tady postup, jak si přidělat vlastně ten horní to horní rameno na to bodování, když byste chtěli bodovat něco fakt jako ve velkým. A jinak hmotnost jsou 2 kg, což je oproti tý transformátorový samozřejmě tak jako 1/3 váhy, možná i méně. Dobrá, takže asi tady není moc co zkoumat. Jdeme se podívat, jak vypadají nejdřív ty kleště k tomu. Jinak ještě jsem neřekl, maximální výstupní napětí je 5,8 V. Což teda při 14,5 kW, 14500 děleno 5,8. No dobře, tak 14500 děleno 5,8, což je teda 2500 ampér.
Hele, jsou to všechno jako čínský maximální hodnoty, jo. Pro nás je důležitý, jestli to bude nebo nebude bodovat. No a jako první tady máme kleště, takže tady je teda výstup z toho mikrosviče, který... Jo, slyšíte, jak cvakne, tak ten vlastně v tom manuálním režimu spustí to bodování. Tady se můžete podívat, jsou dva šrouby, kterýma se nastavuje přítlak těch, těch hrotů. Jo, s tím, že teď to jde teda jako samozřejmě více stuha, teď to jde výrazně méně stuha. Potom tady z boku, jsou šrouby, kterýma se nastavuje rozteč těch hrotů. Jo, když se podíváte, teď mi to leze od sebe. Když s tím začnu kroutit na opačnou stranu, tak to nečekaně leze k sobě. Samozřejmě je třeba dávat bacha, abyste se nedotkli tady místo těma hrotama, abyste to neskratovali tady, jo? Jinak vám to samozřejmě prskne mezi těma hrotama. Dále tady šroubek na imbus, který drží ty hroty. A jsou tady velice příjemný, naprosto, to je jak šňůrka, kdyby to byla. Jo, prostě to je jenom takový jako lanko. Slabou linkatý, jako je to hodně takový jako nafouknutý, jo. Když se podíváte, tak vlastně je to pletený hodně nahrubo, takže si s tím skutečně můžete dělat úplně cokoliv. Load voltage 4 až 6 V, load current 1500 A. Takže ono, že něco dá bodovka, ještě neznamená, že to zvládnou ty kleště taky, ale hele, mám tenhle set přesně vyzkoušený a vím, že to vaří jako kytka, takže OK. Dál tady teda máme tady ten stojánek, ten si pak asi taky vyzkoušíme. V podstatě tady asi není, moc co jako ukazovat. Dále tady teda klasický pedál na nohu. No a my si můžeme jít ukázat, jak to teda vaří nebo nevaří. Jako co je úplně naprosto nepochopitelný a vím, že to bylo i... Já jsem s tím jako počítal, říkám, už jsem jí měl v ruce, proto jsem jí i koupil. Ale vole, ten kabel z toho adaptéru má možná 50 cm, jako proč? Vám jako nedošáhne ani přes stůl, jo? Já mám zásuvku hned tady u stolu. Ale stejně prostě musím použít jako prodlužovák, jako proč prostě. Další věc je, což je jako v pořádku, už neříkám jako to, tady je ještě kartička, že předtím, než to zapnete, tak musíte odstranit tuhle tu krytku, což jako OK, ale pozor, pod tou krytkou je drátek, kde oni to zřejmě převážejí prostě vyskratovaný, aby tam nebylo nějaký zbytkový napětí potažmo prostě nějaký zbytkový výkon, který by mohl při převozu, když jich potom jako převážíte tisíc, tak pak už to může nedělat jako nějakou asi neplechu, takže předtím, než to zapnete, bacha, tady takhle je drátek, aby to bylo ve zkratu, takže je dobrý si občas přečíst, co k tomu Číňan píše. Takže mám tady kilometrový prodlužovat, protože Číňanovi prostě je hrozný problém, jako aby tam dal o půl metru delší kabel. A jdeme si to zapnout. Zapínám und power. Tady můžete vidět, dokovať tady bliká to ch. To znamená, že se to nabíjí a nabíjí se to tuším na nějakých těch 5,6 V. 5,2 až 5,8 V. Takže musíme počkat, než se nám to nabije, což by teda mělo trvat nějakých 20 až 30 minut. Je 12.07, takže uvidíme, až se to nabije, tak si aspoň dokážeme říct, jak dlouho to zhruba trvalo. Takže čekáme. Je 12.37, máme přesně 5,6 V, s tím, že teda už při 5,1 přestalo blikat to jako charging. A to bylo už někdy kolem půl, jo, teďka nevím, jestli bylo 32. Takže skutečně jako za tu půl hoďku to máte prostě 100% nabitý tak, abyste mohli začít to svařovat.
Já ten jejich materiál samozřejmě používat nebudu. Mám tady svůj niklový pásek 0,15 nikl na tuším 8 nebo 10 mm. To asi není úplně důležitý a jdeme to teda vyzkoušet. Já jsem si tu svářečku dal do toho stojánku, což teda nevím, jestli má úplně význam, jo, protože na té svářečce ze spoda jsou gumové nožičky, takže aspoň jako nikam nejezdí. A v tuhle tu chvíli, kdy je v tom stojánku, tak na něm jako gumové nožičky nejsou, takže bude to asi stabilnější, ale bude nám to trošku bruslit. Takže rozmotáme si tu ten věc a jdeme, provedeme zásun. Musím říct, že zásun je celku příjemný. Připojíme si switch a jdeme se vyzkoušet v tuhle tu chvíli teda jenom bodnout ty pásky, ten pásek k sobě. Já tam mám nastavených nějakých 20T. Jak můžete vidět, nicméně v manuálu teda píšou na 0,15, když je to pure nickel, 12 až 15T, takže si to jdeme vyzkoušet. No, už máme 5,7, takže do nastavení se dostaneme stisknutím tlačítka pro zapnutí a ono nám to začne blikat a my měníme v jednotlivých těch sloupcích měníme hodnotu, jo? Takže 1 a 5 by mohlo být 15 a tady se přepínáte, jestli chcete automatiku nebo manuál. Já tam chci nechat manuál, aby mi to seplo, až když mi dojede ten mikrospínač k sobě. Teďka, já jsem si tady připchavil takové tkénko, protože si samozřejmě nechci spálit stůl. Ustřihneme si trošku pure nikel. A jdeme si ho teda zkusit zbodnout k sobě. Já to tady pořádně přihnu. Hele, jak nám to pěkně svítí. A jdeme udělat první test. Jo, a tady je vidět, hele. Tady na tom zřejmě funguje ta automatika, protože v tu chvíli, kdy já se dotknu, tak ta šipka mi tady zhasne. Takže jeden první bodík. Druhý bodík. Já si myslím, že to bude opravdu žalostně málo, protože je vidět, že se to vůbec neprovařilo. Jo, jako nechalo to tam nějakou stopu, ale prostě těch 15T je jako ukrutně málo, takže jdeme rovnou na 25. To vezmu v jiných místech. To už mě přesvědčuje trošku lépe. Nicméně na ten samotný pásek, na pásek je to stále málo. Takže jdeme rovnou na 35T. To dřevo docela smrdí, ale nevadí. A tady už teda očekávám, že se nám to provaří. Hele, vezmu nový pásek, abychom byli korektní a jdeme to zkusit. Aha, nemáme teď. Tady se nám to dokonce probodlo skrze. Nicméně tady už nám to drží výborně. A tady na to se vykašlem, protože tohle není vůbec jako směrodatný. Nicméně tady už se to rve skrz. A jdeme si teda vyzkoušet bodnout nějakou tu baterku. Já jsem chtěl jenom vyzkoušet, že to vaří tak nějak, aniž bych musel mít strach, že mi to tady nedělá nějakou pasiku. A jdeme zkusit články, protože těch je to úplně jiná pohádka zase. Tak já tady mám pár amperový články, na kterých mi zase tak úplně jako nezáleží. Takže si můžeme zkusit to nabodnout. A jdeme od 25 vejš teda.
Ať víme, jak nám to drží nebo nedrží. Tady máme bordel na jednom tom hrotu. Samozřejmě je na škodu. No, za 25. Nějak částečně jsme se protrhali skrz, ale furt to jako podle mě není úplně to pravý ořechový. Se jenom podívám, jestli ne, neprskáme. Takže zkusíme jít rovnou, zkusíme jít na 30. Jsem to teď zase tady proved. Což je trojka a nula. Ano, pochopil jsem to správně. A jdeme to vyzkoušet ještě raz. Na mě to bodované místo je absolutně studený, teda, co si myslím, že je dost důležitá věc. Protrhali jsme se skrz. Ale bude vončo. Máme si tam 35 a pak už si myslím, že budeme úplně fouky. Tak to samozřejmě vyzkoušíme ještě na mínusu, který je na to bodování trošku náročnější. Takže jdeme na 35. Jeden. Dva. Tak to je ono. Už nám to zůstává na tom. Já jediný, co ještě udělám, je, že přitáhnu ty kleště. Dejme tomu takhle na půlku. Může být na půlku. A jdeme to vyzkoušet ještě jednou. Jo, ale ten bod, já vám pak ten bod ukážu i zblízka, ale ten bod vypadá fakt pěkně. A drží to prostě. Drží to dobře. Baterka už je, no samozřejmě na ten úplně čistý. Můžeme si to zkusit ještě za 40, ale to si myslím, že už se bude zbytečně propalovat ten plech, jo. Samozřejmě, když bychom měli absolutně čistou baterku, absolutně čistý povrch, by to bylo jako o dost ideálnější. Ale studeno. No prostě to drží jako. Prostě to drží výborně, jo. Teď jsem to takhle celý rozerval. Myslím, že těch 40 bude jako úplně maximum. Víc už bych řekl, že je i zbytečný. Necháme to schválně na té 40 a jdeme otestovat mínus. Článek je studený, ale jako bodíky se protrhaly. Pojďme to zkusit. Já totiž nevím, co chci, ale nedám pokoj, dokud to nedostanu. Jo. Já to chci úplně jako rozervat prostě ten pásek. Jo, já jako dokud ho nerozervu. Tak
mu nedám pokoj. Jo. Teď jsou všechny ty body vyrvaný ven. Ale za mě... Tohle je úplně, jako úplně jiná písnička. Už od nějakých těch 25-30 už je to krásně použitelný. Tady je o maximální šířka. Maximální šířka je 0,3. My jsme na 0,15. Hele, jako za mě... Takže bychom měli být někde kolem poloviny výkonu, jo? Jako pokud je maximum 0,3 a my jsme na polovině maxima průřezu, tak bychom dle mýho jako selskýho rozumu měli být taky někde na polovině výkonu, což teda jsme. A ty pásky za mě... Držej prostě výborně, ale hlavně jako je to jeden bod jako druhý. Já vám to schválně přiblížím, ať to vidíte. Ty body jsou fakt pěkný. Jo, a hele, prostě je to jeden bod jako druhý. Prostě fakt to vypadá hezky. Mám to na 40T nastavený. Ono si s tím chce fakt jako vyhrát a hlavně mít jako čistou tu baterku, jo? Hele, jak jako tahle sta vypadá, prostě už je tisíckrát obodovaný. Chce si to, já, jsem mrtev. Chce si to nastavit, chce si s tím vyhrát, nastavit si ten přítlak a myslím si, že to jako... Je zařízení, který bude fungovat jako naprosto perfektně. No a jdeme teda vyzkoušet, jak to bude bodovat s těmahle kleštěma. Já jsem trošku jako rozpačitej tady z toho, jo? Že to samozřejmě má jako nějakou vůličku, no tak budeme se muset dávat pozor, aby se nám to tady nepotkalo. Když tak sem vložíme nějaký izolační materiál, si myslím, že není zas takový jako problém. Jako tyhle kleště už jsou jako trošku horší, jo. Tyhle ty se ani nehnou. Jsou fakt jako výborný, ale já jako tohle nemám ani v plánu používat, ale protože je mi jasný, že někdo z vás určitě bude chtít vidět, jak tady ty kleště fungujou, tak z toho důvodu bych je teda chtěl taky vyzkoušet. Já to vypnu. Odpojíme si ty klíště. Hele, v návodu píšou, že se má sundat to deko, nasadit to do toho, zašroubovat a vrátit deko, ale dobrá zpráva je ta, že Číňan to evidentně stále dál vyvíjí. Teď už není třeba sundavat deko, jenom se to tam prostě nasadí a přitlačí se to šroubovákem skrz otvory k tomu připravené. Oni by teda jako mohli být o něco větší, asi bych se úplně nezlobil. Uvidíme, jak to půjde, jo. Hele, ať tady... Ať vidíte, že tady na vás nic nehraju. Ať vidíte, jak se to jako dělá nebo nedělá. No, jako možná by asi tyhle bylo lepší ten dekl sundat, ale... Teprve vypadá, že se to tam jako zamáčklo a ještě se to musí zaaretovat těma šroubkama na dně. A samozřejmě musí se to povíst, což se, jak můžete vidět, nevede, takže si bude skutečně lepší ten deko sundat a přidělat to tam pořádně, ať to můžem zhodnotit, aspoň se podíváme, co je pod tím, jestli ty vodiče jsou v tom aspoň nějakým způsobem jako izolovaný. OK. Takže dle mého přesvědčení by to tam mělo zapasovat nějak asi následujícně.
No, jako... Já bych to chtěl měnit každý den. To zase jako úplně ne, teda. Takový pocit, že to teďka vyzkouším a tím to pro mě skončí. Dobrý, takže jeden máme chycený. Proč nám nejde chytit tenhle? Spíš takový pocit, jako že tomu ubližuju. Jemně, ať to nestrhnem. OK. Pak teda celý zařízení vypadá asi nějak následujícně. Chtěl jsem hlavně vyzkoušet, jestli tady ta ručka to nebude takhle celý převracet, ale hele, úplně s přehledem, ale celý je to takový jako pochcený prostě, jo. Budeme samozřejmě muset buď to si ty baterky dá do stojanu, do vysokého stojanu, anebo ty hroty už níž nedostanu. Možná tohle vyndat z toho stojanu, ale to je pár milimetrů. Takže to ještě budeme muset vymyslet tak, aby nám to opravdu došáhlo. Takhle to vypadá kávovar trošku. Takže nechal jsem tam 40T. Mám připojený pedál na nohu a jdeme to zkusit, hele, ale tohle se mi, abych řekl pravdu, absolutně vůbec jako nelíbí, jo. Protože ty kleště si po tom plechu jako jezdí jak chtěj, to ani nevím, jak se stalo teďka, já jsem nic nezmáčk. Máme to na manuál, těžko říct, hele. Jo, ten nožní pedál je strašně lehonký a já jsem si ho zmáčknul, ani jsem o tom nevěděl. Jako jo, ale ne. Poprvé máme teda blbou tu baterku, takže mi dejte chvilku a já jdu pro jinou a strašně se nám to provařilo, protože a myslím si, že to je tím, že tady byl úplně jako 0-0 přítlak, jo. Takže úplně nová čistá baterka 40T. Minus pol. Zkusíme ubrat, ale já si myslím, že tady je hlavní problém v tom, že ten pásek nám to prostě dostatečně nepřitlačí k té baterce. Jo. No, jako drží to výborně, o tom se nedá polemizovat, ale ta práce s tím, no, jako asi by si na to člověk zvyk, ale hele, možná by mi to přišlo jako pohodlnější takhle, jo, ale zase ono to nemá takovou váhu. Jako, tohle úplně jako nebude můj šálek kávy. Nicméně jako jo, drží to na tom výborně. Já myslím si, že ta svářečka je příliš lehká na to, aby vy jste jako nějak jako relevantně zatlačili, jo. Byste ji tady museli ještě přidržet, pak to přitlačit. Je to takový jako... Je s tím jako podle mě víc práce než užitku, no, tady s tím ramenem. Hele, já jsem teďka stáhnul výkon na nějakých 20T a dal jsem tam tu automatiku, no. To znamená, že já tady odpojím nohu a já vůbec nevím, jak se to zachová. Z toho důvodu jsem i stáhnul ten výkon. Jako nemyslím si, že by se mělo co stát, ale když nevíš, tak riskuj co nejméně a uděláme si, co to udělá. OK, takže to v podstatě bodne chvilinku potom, co se to dotkne. Jenomže tady je strašný problém v tom, že ono to samozřejmě nestihne přitlačit, jo. Takže vy tím, jak to nemáte přitisklý, tak prostě a jednoduše uděláte díru do toho pásku
ale nepřivaříte to k tomu článku, protože tady jako ten přítlak je jako skutečně důležitý. Proto to i takhle prskne. Jo, takže jako ten automatický režim, chtělo by to, aby tam bylo zpoždění, já nevím, třeba jako minutu. A mě tam píšou v manuálu, že je tam zpoždění jako 20 milisekund. To je prostě při tomhle pomalém pohybu strašně málo. Jsem ještě trošičku poupravil jenom tady to spojení, aby bylo trošku těsnější a jako myslím si, že to tomu ještě lehce pomohlo. Nicméně, hele, jako můžete vidět, že ta bodovačka prostě funguje a jako funguje v tomhle tom složení, tak jak tady je, o který mi šlo primárně, jo? Jako nějaký fucvic jsem ani nevěděl, že tam bude. O tom rameni jsem teda věděl, ale jako nekupoval jsem to s úmyslem ho jako používat. Šlo mi přímo od tyhle kleště Sunko S73B a přímo od tuhle tu bodovačku, protože to jsem měl jako vyzkoušený. Takže pokud jako vezmete jenom to, kvůli čemu jsem to kupoval, tak to prostě funguje výborně a já mám prostě konečně mám bodovačku, kterou když vytáhnu ze šuplíku, tak bude fungovat jako stejně, jako když jsem ji do toho šuplíku dal, teda já v to jako doufám, ale zatím to tak vypadá, já jsem s tím zatím náramně spokojený a jako upřímně jsem úplně čuměl, když mi ji poslal jeden můj sledující, abych ji teda zkontroloval, jak ta bodovačka boduje, jo. Jako je to prostě nádhera. Samozřejmě je důležitý starat se taky o ty hroty, abyste je neměli opálený, zoxidovaný, protože ty velký proudy pak už jsou jako háklivý na každý blbej detail. Ale za mě super. Jsem tady udělal, je tady teda 6 bodů, respektive 3 po dvou a ty vole jako na nějakých 35. Drží to jak mrcha prostě, až jsem vyboulil tu baterku. Ale za mě jako tohle prostě funguje, no. A líbí se mi, že to jako podává konstantní výkon, jo. Není to o tom, že jeden bod se vytrhne, tři ne a čtyři zase jo, prostě jo. Tady jsou vytrhaný všechny a jsou všechny vytrhaný stejně. Prostě jo, mně se na tom líbí ten konstantní výkon oproti té bodovačce toho, z toho motu, která prostě, ať jsem si na ní fakt dal záležet a fakt jsem si s ní vyhrál, tak to prostě čtyřikrát zabodovalo a pětkrát ne, jako a kdo děláte na nějaký dílně nebo někde prostě děláte trošku nějaký řemeslo, tak určitě chápete, že je prostě největší oprus je, když máte něco, na co se nemůžete spolehnout a nevíte, jestli když přijedete někam na montáž, v uvozovkách samozřejmě, jestli když přijedete někam na montáž, tak jestli vám ta vrtačka zrovna bude fungovat nebo nebude, jo, prostě to byste dali jakýkoliv peníze jenom, aby jste prostě měli tu jistotu, že to bude fungovat a to je prostě přesně tenhle případ. Doufám, ale hele, kluk, co mi doporučil, tak si ji nemůže vynachválit a já jako zatím, ať tu jeho nebo tu svoji, kdykoliv jsem ji zatím vzal do ruky, tak to prostě bodovalo jak kytka, takže snad to bude konstantní výkon a bude to takhle pokračovat i nadále. No hele, co říct závěrem, odkaz na tu bodovačku máte dole v popisku, já jsem fakt spokojený, jako jestli mě ještě jako trefí šlak, tak si ještě předělám tady ten zdroj na nějaký trošku rozumnější kabel, protože tohle je prostě jako nesmyslně krátký, jo. Čekal jsem, že i teda na tom nožním switchi bude nějaký krátký kabel, ale jako naštěstí není. Škoda, že tam není stejný konektor, protože bych si ten kabel z toho vzal a hodil by ho na ten zdroj, ale na tomhle z tom je, vy to neuvidíte, klasický DCčko a na tom
napájecím zdroji je bohužel menší, ale to nevadí, já si s tím nějakým způsobem poradím, když mi to bude jo vadit. Viděli jste, že to prostě boduje na nějakých 35T, což je třetina výkonu té bodovačky, to krásně zaboduje tu 0,15. Ještě mi klidně napište, čím vy bodujete, protože mě ještě bylo doporučeno třeba pro nějaký ruční nářadí, dejme tomu 0,2. Což já s tím nemám žádnou zkušenost, já si ji přeobjednám určitě, ale klidně mě napište, čím a jaký články bodujete vy. Já jsem tou 0,15 bodoval peky do RCčkový buginy, tady vidíte dole kousek, ta z toho dáhá takových 20 amperů určitě a jako v pohodě, jo, ale v ručním nářadí nevím, jestli by to mohlo nadělat nějakou paseku nebo nemohlo, to mi klidně napište, ta 0,15 a k tomuhle videu je to asi všechno, hele. Říkám, ta bodovka, pokud bude fungovat tak, jak fungovala v tomhle tom videu, když teda pominu tenhle ten příšerný peklostroj, s kterým by teda jako asi šlo něco udělat, ale já si k těm vůbec nechci zabývat. Jen bych to tady trošku víc přitáhl. Zesnílej ty ramena, no hele. Ne, prostě je to jako, jo, je to shit, prostě tohle je fakt jako shit. Ale to já jsem věděl, že to je shit, kvůli tomu jsem to ani nekupoval. Takže já doufám, že bude spokojenost, určitě ji uvidíte v nějakých videích. Ještě jednou jenom zdůrazním, že tohle není placená spolupráce. Tu bodovku jsem si koupil za svý, koupil jsem ji na AliExpressu, stála mě něco přes 5100 korun. Dole v odkazu v popisku máte odkaz, stejně tak máte dole v popisku odkaz na Marťasovo kanál, teď jsem koukal na video, jak opravoval světílko a už tam máme přes 900 odběratelů, takže se tam ještě skočte přihlásit, ať dosáhne těch 1000 konečně. K tomuhle videu je to teda všechno, vy mi napište dolů svůj názor, já si s tím ještě budu chvilku hrát s tím přítlakem, s nastavením a takový, aby jsme to dopilovali k dokonalosti a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau, čau.